Na radnici v České Třebové se setkali starosta města Jaroslav Zedník, místostarostové Jaromíra Žáčková a Dobromil Keprt se svými kolegy z Ústí nad Orlicí. Starosta Petr Hájek a místostarostové Jiří Preclík a Michal Kokula přijeli na přátelskou návštěvu, ale diskutovalo se především o tématech pracovního charakteru. O našich projektech, která jednotlivá města připravují, co znamená zejména o velkých investičních akcích. Určitě také jsme se informovali o tom, jaké projekty připravujeme v rámci nového dotačního titulu v rámci Evropské unie. Řeč byla také o záměrech, na kterých by se obě města společně podílela. Jsou tady nadregionální projekty, na kterých můžeme spolupracovat, viz příprava projektů těch lesních cyklostezek, kde jedna lokalita bude mezi Českou Třebovou a Ústím nad Orlicí. O možnostech případné spolupráce hovořili také místostarostové, kteří mají v gesci obdobné oblasti. Ty sociální služby jsou obdobné a v rámci komunitního plánování určitě počítáme s tím, že budeme spolupracovat, protože ten region a ty potřeby těch klientů jsou podobné. Jsou instituce, které sídlí v Ústí nad Orlicí a otázka je, jestli by byly ochotny si zřídit dislokované pracoviště v České Třebové. Před případným rozšířením některých služeb musí ale nejprve dojít průzkumu, do jaké míry by tyto byly v dalších lokalitách využívány. František Usí o IKTV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte o IKTV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. V Českých Lipchavách proběhlo zasedání valné hromady místní akční skupiny Orlicko za přítomnosti senátora Petra Šilara. Na programu bylo mimo jiné projednání zprávy o činnosti za uplynulý rok a rozpočet na rok 2015. V letošním roce se MAS zaměřuje a musí zaměřit, aby mohla fungovat dál, na takzvanou standardizaci, to znamená musí splnit podmínky, které jsou na nás kladeny, to znamená jak legislativní, tak i organizační. Co se týče výsledku za rok 2014 dosáhla MAS Orlicko ztráty přibližně 80 tisíc. MASky jsou v letošním roce ve složitém období v rámci svého hospodaření, ale musím říct, že díky podpoře Pardubického kraje a i vlastně všech obcí v územní působnosti se nám daří ten rozpočet nějakým způsobem zabezpečit. Letošní příjmy jsou odhadovány na 930 tisíc korun a náklady na zhruba 2 miliony. Nekrytý rozdíl by měl být financován z úvěru, příspěvků, dotací a dalších zdrojů. Je potřeba, aby se právě ty aktivní členové podporovali z veřejných prostředků, protože to nejsou prostředky jaksi jednoučilové dotace, ale kteří slouží k rozvoji a podpoře a získávání dalších projektů a dalších finančních prostředků. Kromě hospodaření byly členové MASky Orlicko seznámeni s realizovanými projekty. Jedním takovým byl Lídr. To je vlastně takový nástroj, kterým realizovali projekty naši žadatelé. V rámci Lídru naši žadatelé realizovali přes 150 projektů. Jedním z dalších bodů zasedání bylo také hlasování o členech rady nebo revizní komise. Veronika Polášková, OIKTV. V rámci letošního 17. ročníku hudebního festivalu Antonína Benevice se uskuteční 5 koncertů. 11. dubna bude svátek tónů zahájen v kulturním centru Česká Třebová. Tam vystoupí komorní orchestr Jaroslava Kociana s interpretací děl Wolfganga Amadea Mozarta a Ludvika van Beethovena. Druhý koncert obstará 25. dubna Tichá opera Praha. Což je projekt Českotřebováka, známého Mima Radima Vizváryho, který v tomto okamžiku už tuším Tichá opera nabízí 5 titulů a do České Třebové přiveze Haydnovu operu Svět na měsíci. Příznivci kultury se mohou těšit na propojení hudby a pantomimy, tedy novinku, která v České Třebové ještě nebyla uvedena. Třetí mimořádná událost je naplánována na 2. května. Jedno z největších operních představení Národního divadla Brno Dona Giovanniho. Kvůli nám a pro naše jeviště dokonce zmenšují kulisy a připravují všechno vlastně na míru pro kulturní centrum. V tomto kulturním stánku budou 9. května znovu znít například Mozart a Haydn, tentokrát v podání Filharmonie Hradec Králové. Která sem přiveze vlastně troj koncert, to zásadní je Dvořáková symfonie číslo 5. Jako již tradičně zavítá festival i do obce Přívrat, rodiště Antonína Benevice. Závěrečný 5. koncert je naplánován na 16. května.
O první část programu se postará pěvecký sbor Bendl. Tentokrát si jako hosta k sobě přizval liberecký sbor Ještět, takže to bude takový dvoukoncert, respektive pěvecké vystoupení dvou sborů. Mimo hudebních lahůdek si organizátoři připravili i vylepšení rezervačního systému. Už v tomto okamžiku je možné si rezervovat, respektive zakoupit vstupenky na všechny pořady. Hudební festival Antonína Benevice se koná v termínu od 11. dubna do 16. května. František Kusí, IKTV. Českotřebovští hokejbalisté v bílém se v nadstavové části první ligy utkali s modrem hrajícím soupeřem z Hradce Králové. Po úvodní části hry vedli hosté 1-0 a ve druhé třetině svůj náskok navýšili nejprve brankou Hajníka, jemuž asistovali Hudeček a Káňa. Domácí se pokusili odpovědět několika pokusy, ale udeřilo znovu na druhé straně. Káňa s Malíkem zahájili akci, kterou úspěšně dokončil Hudeček. Hosté zvýšili na 3-0 a využili přesilovku 5-4. Káňa a Malík připravili i čtvrtý gól. Tvrdou střelou se o něj postaral Jedlička, čímž hráči v modrém opět potrestali vyloučení domácích. Někde se to musí projevit, oni to dokázali přenést tu hru rychle a byla rychlá nahrávka, střela, gól. Ale dneska prostě ani nedařilo se nám. My teďka moc netrénujeme, ale ty přesilovky jsme měli se cvičený z dřívější doby. Takže to snažíme se hrát takhle furt stejně. Jo, ale teď přes zimu nebyl prostě čas na nějaký trénink. Myslím, že se to snad ještě zlepší. Před koncem druhé třetiny vyslal Hudeček do protiútoku Pazourka a ten zvýšil na 5-0. Šestý gól přidal ve třetí třetině Káňa, jemuž asistovali Hudeček a Hajník. Domácí dosáhli čestného úspěchu poté, co Hynek přihrál Voleskému a jeho střela skončila za zády brankáře. To bylo nahození na bránu nebo taková střela, jo, a Zdenko to tam propadlo, ale on tam někdo probíhal přes brankoviště a Zdenek přesně neviděl, on ho nějak postrčil a nemohl na to reagovat, na ten balon. Skóre uzavřel Válek, který využil přesilovou hru a asistenci Kvasničky s Rybkou. Té Lokomotiva Česká Třebová podlehla týmu HBC Hradec Králové 1988 B26. Dneska rozhodně soupeř byl prostě taktičtější. No. Prostě zahráli dobře tu svoji hru a my jsme nedokázali najít klíč k prolomení. No. České Třebové nevyšel ani další zápas, když prohrála s Karvinou 2-5. František Kusí, IKTV.